Ahoj stavebníci, v dnešním videu budeme zakládat a zdít vnitřní nenosné příčky. Ukážeme si, jak provést napojení na obvodové i vnitřní nosné zdivo, no a příčky v celém domě vyzdíme. Já myslím, že není třeba více řečí, jdeme makat. Pro stavbu nenosných příček jsme měli v projektové dokumentaci předepsané zdivo Proterm 11,5 Profi. Zdění jsme se rozhodli provádět na tenkovrstvou maltu a se založením příček začít v druhém nadzemním podlaží. Beton stropu jsme očistili a podle doporučení výrobce si pod příčku připravili pruh těžkého asfaltového pásu. Příčka tedy nebude ležet přímo na stropě, čímž by se v případě dotvarování stropu mělo předejít vzniku drobných trhlin v omítce. Jakmile jsme podle projektové dokumentace vyměřili umístění příčky, natáhli jsme zednickou šňůru a založení příček provedli do zakládací malty Proterm Profi AM. Pro založení jsme nepoužívali zakládací sadu, ale urovnávali ručně jednu cihlu po druhé. Druhý den po založení první řady příčkového zdiva jsme se mohli vrhnout na zdění. Spodní řadu zdiva je nutné očistit navlhčeným štětcem a zbavit ji tak zbytků prachu z broušení a jiných nečistot. Poté jsme v kalfasu rozmíchali přibližně čtvrt pytle Proterm Profi zdící malty pro tenkovrstvé zdění broušených cihel a jednotlivé příčkové cihly namáčeli do malty tak, aby byla malta aplikována na žebrech v celé ploše cihly. Důležité je pamatovat na vynechání přibližně 2 cm mezery v místě napojení příčky na obvodové nebo nosné zdivo. Tento prostor následně vyplníme cementovou maltou. Tam, kde je stěnová spona připravena v obvodovém zdivu, stačí do příčkové cihly vytvořit mělkou drážku, pod i nad sponu aplikovat tenkovrstvou zdící maltu a poté přezdít další řadou příčkového zdiva. Pokud stěnová spona chybí, můžeme ji do obvodového zdiva připevnit pomocí vrutů a hmoždinek. Sponu ohneme přibližně v třetině délky a otvory pro hmoždinky si předvrtáme tak, aby 2/3 délky spony směřovaly do napojované příčky. Mezery mezi cihlami jsme vyplňovali cementovou maltou. Na jeden den nám obvykle vystačí jeden kyblík malty. Při zdění je důležité hlídat rovinu příčky pomocí zednické šňůry a vodováhou kontrolovat svislost. Jakmile jsme měli vyzděné příčky do přibližné výšky překladů, přenesli jsme si laserem k místům otvorů vágrisy a odměřili potřebnou výšku poslední cihly pod překladem.
Překlady Poroterm KP11 jsme umístili do cementové malty. Maltu aplikujeme také do mezery mezi překladem a příčkovým zdivem, takzvané styčné spáry. Aby se překlad Poroterm KP11 stal nosným překladem, je nutné jej přezdít další řadou příčkového zdiva. Zdivo nad překladem ukládáme do cementové malty a důležité je zachovat mezi cihlami nad překladem přibližně 2 cm mezeru, kterou také vyplníme cementovou maltou. Takto promaltovat mezeru mezi cihlami je nutné ve 2 řadách zdiva nad překladem. Pokud jsme někde nanesli větší množství tenkovrstvé malty a na stěně se nám vytvořily tzv. Nálitky, po zavadnutí malty je seškrábneme zednickou lžící nebo špachtlí. Tam, kde budou umístěna pouzdra eklize pro posuvné dveře, jsme pod pouzdrem z příčkového zdiva Poroterm vyzdili v uvozovkách sokl, na který bude možné pouzdro usadit. Postup montáže pouzder si společně ukážeme v jednom z příštích videí. V šikminách podkroví jsme příčkové zdivo seřízli přesně podle sklonu střechy a vyzdili jej do takové výšky, aby bylo možné pohodlně kotvit profily pro konstrukci sádrokartonu. Přízemí a tam, kde je betonový nebo keramobetonový strop, se příčkové zdivo nesmí dotýkat stropu. Mezi příčkou a stropem vynecháme mezeru přibližně 1 až 2 cm, kterou vyplníme polyuretanovou pěnou. Všechny nenosné příčky už máme vyzděné, jednotlivé pokoje jsou tedy rozdělené a my se tak můžeme pustit do další stavební etapy. Mějte se pěkně a ať se vám daří!